Takže tohle video dělám kvůli kruhovému tréninku a nejsem moc velký řečník, takže vlastně jdeme na to. Psali jste mě dotazy, takže já se pokusím na ně teď odpovědět. Některý jsem si vypsal, takže doufám, že zodpovím každému to, co potřeboval. Kdyby ne, tak mě určitě napište buď pod tohle video, anebo mě pište na můj Facebook. Není s tím problém, každému určitě odpovím a budu rád, když napíšete. Takže jdeme na to. Už se mě ptalo pár lidí, jestli trénink bude smíšený, takže moje odpověď je ano, bude smíšený, protože ten kruhový trénink bude přizpůsobený jak pro ženský, tak i pro chlapy. Bude to váhově určitě rozdělený a vy si budete moc zvolit, takže smíšený to bude. Bude to na workoutu, určitě kvůli videu si myslíte, že to na workoutovém hřišti bude. Ne, nebude to tam, určitě to tam nebude teď. Kolikrát týdně bude kruhový trénink, takže ještě nevím, kolikrát bude a nevím, jestli bude. Uvidíme podle toho, jak se to chytne, jak se vám to bude líbit a jak budete prostě spokojený. Jestli budete chtít pokračovat, určitě bych pokračoval taky, takže v pohodě. Takže domluvíme se určitě 10. března. Ty tréninky se budou dělat i individuální, tak určitě, jestli někdo budete mít zájem, tak myslím si, že se určitě domluvíme nějak, jo, prostě. Ale jak říkám, já nejsem prostě profík, nejsem člověk, který prostě ví všechno, takže vlastně trénink bude tak, jak trénuji, já vám ukážu, jak já trénuji. Nevím, jestli to bude zabírat na vás, jestli to nebude, řeknete si, OK, on prostě netrénuje tak, jak já si představu. Ne každému vyhovím, někomu vyhovím, takže takhle to bude. Další dotaz byl, děláš to jako přípravu na závody, na které jezdíš? Na Facebooku určitě mám nějaký fotky, prostě kam jezdím, ale nedělám to jako přípravu na závody prostě. Nedělám ty závody, takže bych byl profík, že bych se někde umisťoval prostě, takže vůbec to není propagace nějakých závodů, takže dělám to spíš pro svoje zdraví. Proč děláš kruháč? Kruháč dělám hlavně pro vás. Bylo za mnou pár lidí a říkali, proč prostě, když chodíš sám, prostě, tak proč to neuděláš pro všechny, prostě my bychom šli. Takže to zkouším a za druhý dělám si kurz a být trenér, chci dělat trenéra, protože mě to baví a chtěl bych to dát lidem prostě, který to baví taky. Takže proto vlastně dělám ten kruháč, dělám to jak pro sebe, tak pro vás a pomůže to asi nám všem, jakoby. Hlavní je to, aby nás to bavilo. Tak, a teď jsme se pomalu dostali k místu. Každý, jak už jsem mluvil, tak si myslel, že to bude na workoutovém hřišti, protože tam je i to video, je to ta pozvánka, kterou jsem dělal. Omlouvám se za tu kvalitu, asi to nebylo nejlepší. A samozřejmě třeba jednou na workoutu bych to chtěl udělat, ale ty cviky prostě, jakoby jsou na to jiný lidi, kteří to umějí líp jak já a já se tomu zatím nevěnuju tak dlouho, takže maximálně bychom si tam mohli dát kruháč u toho a dát si těch pár cviků, který já ovládám. Ale zatím to místo prostě bude na základní škole ve Smidarech. Mám tady zajednanou tělocvičnu, kde se prostě všichni asi vyblázníme a bude to super. Takže doufám, že jsem odpověděl jakoby na všechno a že se vám to video bude líbit a omlouvám se za to, jak mluvím, zatím jsem nervózní, je to poprvé. Díky a mějte se. Čau.